Ahoj přátelé, výletníci, lyžaři. V samotném srdci Jesenických hor najdete klid a pohodu v rodinném penzionu Ema. Jsme na půli cesty mezi Šumperkem a Jeseníkem. Dostanete se k nám autem, autobusem, ale také vlakem do stanice Kouty nad Desnou. Penzion má skvělé zázemí pro rodiny s dětmi. Venkovní vyžití pro vaše děti, zastřešené parkování a pro dospěláky stylový altánek s krbem. Z penzionu se dostanete na další krásná místa v Jeseníkách. Podrobné informace najdete na webu. Přímo naproti penzionu je nástupní místo exkurzí na Dlouhé stráně. Šumění lesa vás bude provázet po celou dobu vašeho pobytu. A taky krásné výhledy na okolní kopce. Lyžovat můžete ve ski areálu Kouty vzdáleném jen 50 metrů nebo o kousek dál ve ski areálu Červenohorské sedlo. U nás najdete vše pro pohodovou dovolenou. V přízemí jsou ložnice, společenská místnost a vybavená kuchyň. Děti tu mají svůj koutek. Na patře jsou pak ještě 3 útulné ložnice a 1 menší pokojíček. Na každém pokoji je televize se satelitem a k dispozici je i dětská postýlka. Těšíme se na vás a věříme, že se vám u nás bude líbit.